Vlastně v Ratíškovici mám vstup paní starostku Anu Hubáčkovou. Ještě není konec, že jo, pořád se ještě sčítají senátní hlasy a vypadá to, že určitě, že už porazíte Zdeňka Škromacha. Teď už je to jasné. Teď už je to skoro jasné, jako myslím si, že už zbývá tak málo sečíst, že snad už to nemůže nic zhoupnout. Ano, ano. Paní starostko, řekněte mi, co člověk potřebuje k tomu, aby vyhrál senátní souboj a třeba porazil tak silného protivníka, jako je pan Škromach. Vidím, že potřebuje zázemí, potřebuje za sebou, aby měl za sebou dědinu, ne, aby měl za sebou kamarády, známé, co všechno. Ano, potřebuje být i hodně pracovitý člověk a potřebuje být člověk, který umí komunikovat a sdělovat problémy a umí je nejenom vyřešit, ale umí je i vlastně předvídat. Jo? Není to tak úplně jednoduché, potřebuje být i silnou osobností. Aha. Jak moc vám pomohlo to, že žijete v Ratíškovicích? Já myslím, že hodně. To zázemí obce je skoro jak zázemí rodiny. Takže já doufám, že za ty 2 roky mě občané prohlédli ze všech stran a proto mě dali tolik hlasů. Ano, ano, ano. Vy jste teďka, nebo my jsme teďka tady v kulturáku, který je hrozně krásný, takový, podívám se, dřevěná konstrukce, jenom to trošku ukážu, což asi je práce posledních let, samozřejmě tady v Ratíškovicích. Jak vznikl taková věc? Já trošku odbočuju, ale i to je ne odpověď na to, proč vlastně to v Ratíškovicím se daří a proč odpověď, lidi drží pohromadě. Ano, my jsme začali tento kulturák budovat 7.7.2015 a 8.8.2016 jsme stavbu dokončili a 1.9.2016 otevřeli. Takže skutečně jsme v novém. Ano. Bojovalo se o kulturák víc jak 10 let. Samozřejmě ne všechno je jenom moje práce. Moje práce je vlastně to, že jsme ji dotáhli do konce. Ano, ano. Příprava projektová trvala 10 let, ano, ale ano. Taky jsem a podíleli se na tom samozřejmě předcházející starosta, zastupitelstvo a tak dále. Významný ano. Podíl, místo starosta, významný podíl. Ano. Není to, prosím vás, práce na obci. Není práce individuální, je to práce týmová. Ano. A ještě mě řekněte, když jste věděla, že půjdete pro tu panu Škromachovi, který bydlí kousek tady od vás, řekněme 5 kilometrů, za chvilku se za ním zajdu podívat k jeho bazénku. Věřila jste, že ho můžete porazit? Protože ano, já bych do toho jinak nešla, já jsem chtěla vyhrát. A teď mě řekněte, vy zůstanete zřejmě starostkou Ratíškovic. Protože? Proč jste se rozhodla zůstat? Je tady ještě nějaká práce? Že Ratíškovice už vypadají skoro jako hotová obec. Já mám ještě slib, který jsem dala občanům, že udělám cyklostezku do Hodonína, takže ještě nemůžu odejít, já musím ještě zvládnout cyklostezku na Hodonín. Ano, ano. Minimálně. Dobře, a až usednete v Senátu, máte už něco, třeba 1-2 věci, které byste chtěla jakoby o nich mluvit věcí, nebo prosadit? Já mám víc věcí a všechny ty nejdůležitější směřují do oblasti životního prostředí. Změna klimatu, prostě musíme se přizpůsobit. Ano, nemůžeme ano. Si myslet, že zvládneme a poručíme větru dešti. Dobře, dobře. Když řeknete změna klimatu, to vypadá hrozně tak jako světoobčánsky, ale když jsme si spolu povídali, mně se líbilo, že třeba říká, tady se podíváme tady na půdu zemědělskou ornou, vítr ji odvává, že jo, a tak dále. Ano, to znamená, mizí nám nejdůležitější, jedna z nejdůležitějších věcí, půda, ano, je to tak? Ano, nám mizí největší bohatství, které máme, orná půda. A my musíme tomu zabránit a myslím si, že legislativa není tak úplně přesně účinná. Já vím, kam mířím, já vím, jaké návrhy chci předkládat, aby se to trošku změnilo a pohlo. No a řekněte mi, co můžeme dělat s tím, tedy aby orná půda zůstávala tam, kde má a samozřejmě jsme měli nadále naši krásnou úrodnou Moravu. Tak musíme se k ní taky nějak náležitě chovat. Musíme umět hospodařit, musíme umět zasadit ty správné rostliny, květiny, trávu větrolami. Tak, aby prostě jsme nesázeli a nepěstovali rostliny, které právě působí erozi. Jo? Takže musíme obhospodařovat menší lány zemědělské, ne tak velké, ne monokultury, jako jsou kukuřice a podobně. To prostě musíme trošku změnit a musíme tlačit a musíme změnit i dotační politiku a trošinku možná i podpořit v legislativě. No a poslední, bude se vám vůbec do Prahy chtít, protože tady je tak hezky, ne, na tom našem kraji, že člověkovi sám přes tu strašnou dálnici nechce jezdit. Já do Prahy nejdu, já budu v Ratíškovicích. Do Prahy budu dojíždět. Tak jak jsem byla v Brně roky a dojížděla jsem, bylo to hrozné, ale když vás něco baví, tak překonáte ty překážky. Dobře, výborně. Takže se uvidíme v Praze v Senátu. Jsem na vás zvědavý, jestli ty své splníte. A já jsem zvědavá, jestli vy si mě všimnete. Jo, dobře, děkuji, hodně štěstí. Jdu vám podporu do budoucna, že se o vás dál můžu opírat a všem velký, velký dík. Záleží na tém, jaké bude. Thank you.
Toto je jedna největší z mých por v celém štábu. Byli jsme dvě ve štábu a bylo to úžasné. Sedli jsme si.